Hello, zdraví tě Bozy a já ti vydám další variant z Minecraftu, dneska jsem tu společně s Vendelem. A zahrajeme si společně Palermo Town tady na SGčkách. Jo, tahle ta minihra je docela oblíbená, jsem si řekl, že natočím také další díl, protože vás to baví, nás to baví a já si myslím, že se tady trošku zase zahrajeme, trošku na trolling pana Vendelyho. Jaký my... trolling? To nic nebudeš trolling zase. Popovaš se. Jak s detektivem minule? Ne. Pokud jste neviděli, určitě se podívejte. Byla to švanda. Já jsem teda zvědavý, jak to dopadne tentokrát. No jo. OK, přátelé, už jsme ve hře a my už tady kradou čestky. Já ti ukradnu jet. Kam bych ji ukradli, sakra? Nevinnému Innocentovi kradou čestky, že se nestydí. Innocentovi? Ty no. A Innocent? Ano, já jsem nevinný. Já jsem andílek. Bych chtěl vidět. No, tak vidíš, mám svatozář. Ne, nemáš. Mám. No, ty máš meč, ty jsi v pohodě, že jo, ale... Jaký mám meč zase, ježišmarja, co to na mě házíš? No, házím na tebe vraždu. Teďka jsi někoho zabil. No, teď zase. Ne, já nic nikoho bejt. Nezabil, ježišmarja. Nechaj na ně. Ti říkám, nech je bejt. Koho nezabijím, kámo? Prostě tady furt někoho zabíjíš. Slyšíš to ne, prostě? Ne, ježiš, já nikoho nezabijím. Hej, Bozy, neser mě. No tak já nech nevím. Toho. Tak já... Nech toho. Já také podezření jenom. Jo, podezření. Jenom podezření, doufám. Hele, tady bedna. Půjdeme k soudu. Ano. Já jako svědek. Ty už nepůjdeš jako svědek. Ty budeš hlavní obžalovaný. Já budu soudce. Ano. Trest smrti navrhuje. Ne. Já mám 8 nuggetek. Oh, tady je mrtvola. Oh, myslím, že jsem viděl vraha. Jo? Vendely murder, aha. Vážně. Další svědek? Tak už tady sestavujeme lavici. Další svědek, cože? Už tady sestavujeme lavici? Kámo. Porodců? No, to se mi vůbec nelíbí. Ale... Ty z... Lidi, já jsem vám to teď musel zazumovat, ale tohle mě normálně překvapilo. On byl... Co? Děje se co? Jako bych to neříkal. Jako bych nikdy neměl... Já to říkám vždycky. Já jsem víc neříkal. No jo, to je ten trest smrti, no jo. Už ti dali injekci s prtelnou. Já ti taky dám injekci. No ty už mi nic nedáš. Já jsem tě viděl na začátku. No a je mrtvý, easy. Jednoduché, easy peasy, lemon Vendel. Voda, a to jsem vás zabil tolik. Velice jednoduchá hra. Tak, já už myslím, že to je nějaká nová mapa, to jsem jenom zdával. Jen tak... A česka. Takže, ne, mě nikdo sebral. Kde je Vendely? Ne, nebudeš mě zabíjet, kámo, ty jsi murder na 100%. Ne. Ty seš murdr. Jo, ty seš murdr. Dvakrát za sebou, to je trapný, Vendely. Jaký dvakrát za sebou? No, jsi po druhý teď. Kámo, teď mi štveš, ale už s tím. Ty štveš mě, jak jsi furt vrah. Jsi zlej. Lidi, prostě, napište to. Vendely je vrah. Já nejsem, jak tě mám vysvětlit, boha. Vidíte, kdo se rozčiluje, tak prostě to. Pravda kámo, bolí. Ty... Pravda bolí. Jaká pravda bolí? Co to kecáš, boha? Jsou mé moudra. Jsi murdr? Nejsem. Jsi murdr? Jsem umřel. Někdo už tady umírá. No, jsem byl já. Tě zabili, viď? On tě zastřelil. Kdo je vrah? Vendely? Co? Vendely? Že jsi vrah? Jsem vrah. Dívejte se na něho, jak tam sbírá ty čestky. Mám těch arrow, nice. Dívejte se na něho, na toho vraha. Ne! Skvělý. Mám to natočit. Ne! Co? Počkej! Cože? Co? Děje se co, Bozy? Já nevím, co se děje. kamu děláš si ze mě? Kamu? To je. Počkej, ale teďka jsem vážně... To trošku ti upadl meč, Vendely. Kde? A. Teď ti zastřelí. Vážně, kámo, seš... Kámo, to ne, to se nestalo. Co je?
Lidi, napište mi, že se tohle kamo, to ne... To... Děje se co? Pozor, já nevím, povídej. Kamo, já nemám slov. Já fakt nemám slov. Proč nemáš slov? Většinou jsem ukecadej, ale na tohle fakt nevím, co říct. Já nevím, jako co lidi, jako, jako, já jsem prostě člověk, který si ze všeho dělá srandu. A... Teď jsem na to doplatil. Tak, přátelé... Kámo, jsem innocent. Teď si nežám srandu. Jo? Jo. Kdo je detektiv? Nevím. Ty. A kdo ještě? Adam. Ne, řekl jsi tam víc Aček, když tě zabijí, kde seš? Hej lidi, já fakt nechápu, jako co se tady děje, ale... Hej, jinak mi musíš chránit, já jsem detektiv. Ne. Jo, víš, že ten detektiv má nekonečnou šípu, nebo tak, myslím. Já nevím, ale já ti to neřeknu. Štopáně mi říkej informace, já tady budu detektivovat Kolombo. Kolombo Bozy. Kolombo! Jinak dám, na mě míří. Jinak dlouho se neviděl potřebu kadit, no. Tady fakt dlouho nebyl. Jo, tu cápek je dobrý, legenda. No, ale bohužel neviděli jsme ho zatím, no. Legenda tu není. Je nikdo neumřel ještě. Já jsem hlavně nenašel žádnej... Oh! Žádnej... Nikdo umřel. Jo? Jo. Žádnou Česku jsem ještě nenašel. Proč jdou za mnou? Ten nikdo umřel. Kamo, ten fialovej podle mě to je. Fialovej? Tenhle fialovej. Oh! Pozor! Jo, je to on! Já jsem se netrefil! Já jsem mysnul! Nope. Kamo, mi někdo vlezl do rány zase. Hm? Dobrý. Můžeš sebrat luk? Ten fialovej to je. To víš, že to je ten fialovej. Já jsem si to myslel. No já taky. Jinak vím i toho druhýho. A to ti neřeknu, aby to bylo fér. Povídej. Co? Povídej. Je to Steve. Víc ti neřeknu. Jseš kokos. Tak buď rád jako. Teď se nemusíš bát prostě nikoho, kromě toho fialovýho a Steva. Teda, Steva se musí bát. Kam našel jsem první Česku. No fialovej, díky moc. A fakt našel jsem první Česku. Já jsem za celou hru našel jenom tady tu. Tak a tady bych chtěl říct, že Vendel je pěkný amatér, protože jakmile je innocent, tak prostě to celý podělá. Střih. Ty jsi dement. Střih. Tak kde je Bozy, abych ho mohl zabít rychle? Co? Já jsem innocent. Nejseš. Jsem? Ne. No jo? Hej, ale ne, já to nechápu. Nejseš. Ale já jsem prostě furt innocent. Lidi prostě... Jak je to možný? Že můžu být furt innocent prostě. Ty seš murder, to víme všichni, děčko. Nejsem murder. Hned tě půjdu zabít. Nekopíruj mě, že tady furt všichni obvinuju, to je jenom tebe. Ty seš vrah. Ne. Jo? Hej, ale lidi, víte co, já to fakt zkusím. Já zkusím zabít Vendaliho. Počkej, ale to umřeš, ne? No to, já to risknu. Ne, nech toho. Kde seš? Bozy. Kde seš? Nech toho. Kde seš? Bozy, věř mi jednou. Ne, kde seš? No, už někoho zabil Vendali? Čau. Bozy, pojď sem. Dobrý. Ty Bozy, že jsi mi věřil. Jo, já jsem po tobě hodil láhev. Napište si do komentáře uplakánek Vendali. Cože? Tak má radost. No tak tečí ti ta slzička, že jo. Kdy jsi neumřel ještě? Já jsem si dal kill, zabil jsem vraha, víš co? Easy. No! Ty jo, zase innocent. To je trapný. Nechci nic říkat, ale teďko jak jsi to řekl, tak to znělo dost podezřele na to, že jsi murder. Proč? No, protože jsi to tak řekl. Ale tak to může, no jo, to můžu hrát, ne, zdar? Oh! Ne! Vypadni! Píš do Kamo, ty máš... Ty jsi jako nějak neuvědomil to, že mám jen ruku? Ty máš meč, já jsem to viděl. Nemám. Viděl jsem to. Lidi... Kamo, nemám. Hej, kamo, ne, teďka jsem fakt viděl ten odlesk toho železního meče. Jo, počkej, ale to jsem nemohl vidět. Hej, mi hrabe. Až teď se to zro... I hrabe, kámo. Kamo, já jsem se zdal a jsem pak utíkal. Ne, já jsem si srdce nedělal. Co? Dobrý. Sakra. No, super. Zbytečně nakoupil poťák. No, ale vyplatilo se to. Mně se zdá, že všichni běhají s mečem normálně, mi hrabe. Já nevím proč. Pozor, pozor! Co? Jo, chtěl sebrat čestu, pojď. Jo, dobrý. Vendali se nevím, myslel, že se leknu. No, ale lekl, ne? No. A furt žiju.
To je špatný. Teď umřeš za to, že jsi to řekl. O co? Ne. Vendely každou chvíli teď umře. Počítám do pěti. 1, 2, 3, 4, 5. Bum. Tak nic. Ne. Mám delay. Já nemám furt ten šíp. Jo, teď už mám. Kdo tě zabil? Šel jsem si pro poslední nugget a jakmile jsem na to klikl, tak jsem ucípl. Zezadu. To víš, karma. Karma? Říká ten, co tady byl. Nevěříš mi, prostě tak. Karma, jo. Prostě musel umřít. Ti dám karmu. Nahoře? Oh, jo. Počkej, možná jsem neměl říkat, že to je on, že? Ale tak ty jsi to... Bacha, zada, zada, Vendel. Fuck! Ne. Tak ještě třetí věc, co napište do chatu. Vendeli, máš špatný aim. Střih. Ok, my doufáme, že se vám video líbilo. Pokud ano, zanechte like. V popise tohle videa máte Vendeliho kanál. A ještě takhle, než video skončí, nám můžete napsat do komentářů, jak jste si užili Silvestr. A chceme vám takhle společně s Vendeli popřát všechno nejlepší do nového roku. Ať vyjdete správnou nohou. Vendeli tady mává jako auťák. A mějte se hezky. A zase příště u dalšího videa. Ahoj. Ahoj.